Tak hodně hodně. Paní kolegyně! Jo? Paní, proč ho volá? Do pohody, dejte více malé, nedáte malé, dejte více malé, dejte více malé, málo. Hodí, hodí, doprovodí, dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jiný. Uklonte a spuste. Hodí, hodí, doprovodí, dejte vejce malovaný, nedáte mi malovaný, tak mi aspoň dejte bílý. Slepička vám snese bílý. Já si musím koupit teda slepičku, člověče, aby mi snesla. Já bych to teď přivezl. Tak počkej, já to mám tady. No. Tak povídejte, nebo nic nedostanete. Hodí, hodí, doprovodí, dejte vejce malovaný. Čau. Dáte nám malovaný. Čau. Tak jak to roste? Dejte tu slepička vám se budu muset tu slepici koupit. To už jsem živá. A proč se děje, neskováme si to? Tak jenom takhle malo. No, to se dneska se to slípo. Tak, to by hodí dopravený, dej být skovalovaný. Že je větší než babička. To skapne. Janičko, jo. Nejdivý potom. Co? Jo, ježišmarja, ježišmarja. Není, ty jsi nějak strašný. Já jsem malý sajíc. A no, Pepru, Anna. Ty se kvůli kvůli kvůlajíce. Potkala mě kotlucka, chtěla jít se uvedne, jsem na pauz. Bílý. A já se kou ne, za potůčkem na dočku, mám tam vždycká klavíčka, tomu jsem každým rokem malovaná vajíčka.
Nech domluvit Páju teda, řekni ty hlasíčku. Hodí do provody, dejte vejce malovaný, nedáte nám malovaný, tak nám aspoň dejte bílý. Slepička vás nesediný. No, tak a teď Míša může. A teď Míša. A dehá ty pomáska, stejdáte tu na páska. Dobře teď je. Dobře teď je. Tak, měla slidu poslouchat. Danuša, to jsou včera učila poutě, když jsme byli ke tchýni. Tak si jde malo. Pojď na pásku, teď je, pojď. Tak, který z vás pustí první? Já. Máme jich vidět šedmi. To už jsou nejvám nízi teda. A tam ti to jsou teďko někdy podledna nebo podledna. Tak no to hledne, tak já mu to potom. Co? Nekouče, napisem. Jo, hladí hezky. Pavlíčku, pojď se taky napít. Pojď první ty. Jo, tak pojď den. Hody do provody, dejte vejce malovaný, nedáte mi malovaný, tak mi aspoň dejte bílý. Slepička vám snesej bílý. No ty to umíš, děkujeme. Hele, Lucinka ti nabídne čokoládu. Hody do provody, já jsem malý sajíček. Utíkal jsem pod dvě vody, nesu kopu vajíce, máš to největší. Potkala mě kočička, těla jedno celené, se mi dá pavětajíčka, a já se konene, za potůčkem na tválíčku, mám tam stvíčka kválíčka, tam jsem každým rokem, malovaná vajíčka. Teda, ty jsi to měl krát. Pájo, za Míšu šikovou pojď. Jsi tak teď je holeška. Pojď, Janíčka. Hody, hody, opravody. Pojďte si každý do ruky, Janíčka, a zajíte. Já bych si počít do mladu. No jasně. Do plovody. No, zpívej klidně. Dejte vejce malovaný. Nedáte nám malovaný. Tak nám aspoň dejte vejce. Tak, dobře, tak, a teď druhej. A teď Michálek, my to máme každý z vás, tak se vyběr. Hody, hody, do plovody. Vyber si, co chceš. Já jsem malý. Já jsem malý sajíček, utíkal jsem po dvě vody. A ještě čokoládku. Dej chválně vajíčko. Potkáme kotička. Dobrý. Těle jedno celené, se mi dá pavětavíčka. A já se kune, ne, ne. No tak si pojď vybrat. Se potůčkem na dolečku. Mám tam vajíčka, vajíčka, malovaná vajíčka. A ještě nějakou čokoládku, to bys měl jenom vajíčko.